Ale tak si tady našla, jo, ukáž, ukáž kartičku, co už tam máš. No, dobrý, šikula. A já si tam napíšu tochu, jo, tady to bylo. Co? Tochu. Ch, jo, tam bylo ch, to jsem našel já. Hop. No, tak jo, dobře. A teď půjdeme, kam půjdeme, hele? Sem půjdeme, jo, takhle třeba, pojď. Já bloudím pořád dokola. No, bloudíš pořád. Máš? Podívám se, 8, no hele, nemám. Tak si to tam napiš a já ti... Tak, Lilinko, u těch kukuřičáků si byla šikovná, viď? Ty si to všechno našla sama, hele. A tohle a taky. Dostala si za to takovouhle placku, hele. Dneska jsme byli ve Slovinsku. Předtím bylo Maďarsko, dneska je Slovinsko. Ukáž kartičku, co tam, ty si i tu tajenku, víš, sama. Takhle vyluštila panečku. Staje toho pravěku, chodby, skály a dole si zjistila, že tajenka je jeskyně. To jsi pašák, tak si zatleskej. Co? No jo, to jo. To byla pecka. Rybku! Ahoj, rybečku! Haló! Haló! Baf. Jo, překážková dráha. No jo, máš pravdu, tady je věž takováhle, viď?
Tak Linko, jak se ti líbil dnešní výlet? Hezky. A kromě toho, že tam je sluníčko. Tam je sluníčko, no tak koukej takhle na mě, jo? Tak je to lepší, jo? A trošku. A vosa jedna, potvora, mizerná, viď? Ona by chtěla ten tvůj rohlíček. A tak co? Nejdřív jsme byli u těch kukuřičáků, viď? Jo. To jsi byla šikovná. To si to všechno našla, to si i tajenku, viď, uluštila, těch kukuřičáků, to si byla paša. Pak kyně, jak se ti líbil film? Hezky se. Jo, hezky se ti líbilo, no tak to jsem rád. No, já jsem se bála. Taky se zbála, no to jsem viděl. A v akvaparku tady? Jo, bylo to dobrý, sklozavky, tobogány, jo. Jo. Chtěla bys sem ještě někdy jet? Jo. A dovnitř? Dovnitř, no, tak až bude zima nebo chladněji, tak pojedeme dovnitř. Tak jo, tak pá pá, Lilinko. Tak Lilinko. No jo, nepotřebuješ vyjít na závěr výletu sladkou tečku. Jaký je rotík? Ňam. Ňam, no tak paráda. Tak ahoj, pá pá.